Lidé dříve věřili, že o Filipojakubské noci se čarodějnice slétají na sabat. Na ochranu před nimi se na vyvýšených místech zapalovaly ohně. Postupem času se z těchto ohňů stávala tradice pálení čarodějnic. Zapálená smolná košťata se vyhazovala do výšky a popel z nich měl mít zvláštní moc pro zvýšení úrody. Někdy se rozhrnutým popelem vodil dobytek k zajištění plodnosti, jindy se přes oheň skákalo kvůli prodloužení mládí. To v Lanžotě tento den prožili po svém. Čarodějnici nespálili, ale tancem a kouzelnickými hrami jejich rej oslavili. My tady máme dneska čarodějnický sled, jako míváme každý rok, jenom covid nám to trošku narošil. A jaký je program? A program je takový, že ve 4 byl začátek, byly tady úkoly a čarodějnická stezka a v 5 začalo opíkání špekáčku, rozpalili jsme oheň, doufám, že nám to ten vítr neodfoukne. Potom ještě bude čarodějnický tanec a čarodějnická diskotéka. Čarodějnický tanec, jo? Ano, máme s paní učitelkama a s přáteli ze školky na cvičený čarodějnický tanec. A kolik čarodějnic dneska sletělo? No, já myslím, že takových 30-40 určitě, a když spočítáme děti, tak říkali holky u pokladny, že tady je kolem 140 dětí. Takže jste spokojeni? Jsme velice spokojeni, taková účast a takové počasí, to jsme si nemohli přát líp. A jsou to jenom školkové nebo školní děti? A u nás jenom školkové, protože my máme velikou školku, my máme 120 dětí a 6 tří. Na mnoha stanovištích v areálu Sokolské si malí čarodějové vyzkoušeli nejrůznější dovednosti, které by jako správní mágové měli zvládnout doslova jako mávnutím kouzelného proutku. Vyráběli lektvary, aby se jim splnila i ta nejtajnější přání, poznávali siluety svých čarodějných kolegyň a jejich kouzelných domácích miláčků na kartičkách, přitahovali plyšové kočky na provázcích, učili se létat na koštěti a mnoho dalšího. A že jim to šlo skvěle. Jak jste spokojení s účastí na čarodkách? No já si myslím, že vidíte sami, že tady účast je hojná, že to nádhera, prostě podařilo se a jsem rád, že přiletělo tolik čarodějnic a malých čarodějničků. I na úřadě máte čarodějnice? No, občas tam nějaká přilétne, jako, ale doufám, že pak jako odejde a že jsou spokojeni nakonec všichni. A organizuje to pouze školka nebo i obec? Obec je pouze účastná, pomáháme, jak se dá, ale tady toto je v rukou učitele ze školky, za což jim moc krát děkuju. Jsou to úžasná parta, to vidíte sami, jak to mají připravené, takže klobouk dolů. I ten čarodějnický. Jedním z vrcholů odpoledne byl společně nacvičený taneček všech čarodějnic a čarodějů. Nejdříve ho zatančili sami paní učitelky, hned potom se k ním přidali nadšené děti, které ho v posledních dnech před sletem trénovali. Vy jste nacvičili krásný tanec, proč zrovna tanec? No, chtěli jsme trošku obměnit, protože dětem kolikrát bývá líto té čarodějnice, když se pálí, a nám učitelkám taky kolikrát, tak jsme se rozhodli, že to letos změníme a že si zatancujeme společný tanec. Tak jsem našla nějakou pěknou písničku, nacvičili jsme to s kamarádama, pak s paní učitelkama a nakonec se zapojili děti a byly úplně báječné, protože se to stalo úplně hitovkou, takže teďka celá 2 dny celá školka zatancuje tady tuto krásnou písničku. No, takže to budete muset asi protáhnout až do dalších čarodějnic. No, byly návrhy, že bychom z toho mohli udělat tradici a že pravidelně každý rok bychom si tuto písničku mohli zatancovat. Takže. A vy jste dělali nějaké soutěže teďka, o co šlo? Teď jsme trošičku trénovali postřeh dětem a hráli jsme takovou hru, že jsme říkali také čarodějnické, co mají čarodějnice na sobě, klobouk, bradavice a všechno možné. A děti vlastně jako postřehově si na to šáhali na ty místa a potom, když se řekl klobouk, tak si museli vzít, kdo první si chytne klobouk, ten byl jeho. A ještě čeká něco? Teďka bychom si zalítali společně na koštěti. Neodletíte? No, snad ne, protože rodiče by asi ty děti hledali. Čarodějnický rej vyšel Lanžotským perfektně. Už teď se ale mohou těšit na další akce v nejbližších dnech a týdnech. Dál máme spoustu akcí, je to vyvěšeno na našich stránkách. Den matek, myslím, nějaké koncerty a náš rodák Franta Uher bude mít 60, takže ho zdravím a zvu všechny na jeho koncert.